Zdravím, náš poslední rozhovor z dneška je s Matoušem Vinčem a čau. Vítám ho tady, právě skončil program celé konference. Matouš Vinč je cestovatel, spisovatel, působil hlavně i na sociálních sítích, protože spravoval reklamy, je to tak? Je to tak. Je to tak. A Matouše můžete znát převážně kvůli knihy Travel Bible. Travel Bible je takový soubor cestovatelských typů o tom, jak hledat destinace, vybírat možná i prostě cokoliv, jídlo. Hlavně to je o tom, jak cestovat chytře a ideálně dlouho a neplatit zbytečně za věci, za které platit nemusíme. Přesně tak. Ty jsi tady tu knihu měl, tady máš druhou knihu, koukám. Ano, to je novinka. To je novinka a my jsme si říkali, že když už jsme jako lidi namotivovali cestovat, ukázali jim, jak cestovat, tak jim ještě musíme ukázat, jak si mají na to cestování vydělat v průběhu těch cest. A o tom je přesně tato nová kniha. A o tom je i tvůj projekt Digitální nomádství. To není úplně můj projekt, to je jako součást Travel Bible, protože já to možná si uvedu na pravou míru trošku. Travel Bible dneska už vůbec není jenom kniha. A združuje pod sebou docela dost věcí, mimo jiné ten kurz, který jsi zmínil o tom, jak se stát digitálním nomádem nebo pracovat na dálku. Tahle nová knížka taky, že jo, vyšla pod Travel Bible. Máme magazín o tom, jak se cestovat pokud možno chytřeji a třeba i zodpovědněji. A děláme nějaký akce a ta, takže... Ty jsi říkal, že jsi podnikal už od mala. Už od prváku na střední. No, to nevím, jestli od mala. Nevím, co tím chceš naznačit. Tak když lidi nepodnikala, jako víš, jak třeba v 15 nebo tohle, tak. Tak abych si od mala představil, tak jako od 7 let. Dobře. Tak doufám, že jsem tě nepodcenil. Ale možná jo, jako asi se to tak dá říct, že i úplně od mala, jenom jsem si ještě nemyslel, že to je podnikání. Jo. Ale na té střední škole to byly fotografie. Mimo jiné. My jsme i s kamarádem zkoušeli spoustu různých blbostí, takových jako podnikatelských, jakože nějaký trička, funny a plus jsme ještě dělali oba hodně hudbu a vlastně jsme podnikali v hudbě, se dá říct. A pak nějaký srandy, který tady vůbec nebudu zmiňovat, samozřejmě nic z toho nefungovalo, ale... Dobře. Ale jak jsi si všiml, ale tak ty fotky ti vydržely doteď, protože na cestách fotíš. Na cestách fotím, protože mi to baví, ale není to něco, z čeho bych měl příjem. Jo. Spíš to jenom žere peníze tím, že člověk vždycky koupí. Místo v baťohu, ne? A místo v baťohu a co místo, hlavně to váží strašně moc. No jasný, ještě když táháš více objektivů, tak se nedivím. Ty jsi zmiňoval hlavní rozdíl mezi cestovatelem a turistou a taky jsi zmínil, co to je pomalé cestování. Ano. Vy co znáte Matouše, tak to asi víte, ale já bych byl rád, kdybys to ještě zkusil zmínit jednou. Ano. Pomalé cestování. Pomalé cestování je takové cestování, kdy je člověku vlastně úplně ukradený, že třeba zůstane na měsíc na jednom místě, aby ho poznal líp, protože se mu tam líbí. A je to o tom nastavení mysli, že vlastně nikam nepospícháš, jsi otevřený náhodám, tomu, co tě na cestách potká, a nemáš prostě dopředu nalajnovaný potřebu vidět tohle, protože tě spíš zajímají lidi, něco se naučit o tom místě, najít si třeba přátele. A najít místa, kam by se vlastně jinak nepodíval, že jo. To je třeba se podívat do Brna, když zrovna cestuješ do Čech. Rozumím, to je právě jedna z těch věcí, co se mi na tom líbí. A ta druhá, to bylo s tím, jak si ukazoval ty ceny na Airbnb, kdy se dá prakticky pronajmout byt na měsíc za stejnou cenu. Jako na týden. To je pravda. A to, kde tam člověk může ušetřit, tak těch věcí je mnohem víc. Není to jenom bydlení, ale je to asi to nejviditelnější. Dobrý. A co ti čeká v příštích týdnech? Já popravdě vůbec nevím. Protože ne, já se jako velice rád představuji jako profesionální bezdomovec. A teď zrovna skutečně nemám žádné, jako ani žádný pronajatý byt. Já prostě většinou mám někde pronajatý byt na měsíc až na tři a nemám jednu stálou základnu, ale vždycky jako mám kde bydlet. A teď nemám vůbec kde bydlet. Dobře. Jsem tak jako, že občas po kamarádech, občas si někde něco zaplatím, že chci být třeba 3 dny v Orlických horách, tak jedu na 3 dny do Orlických hor. A rozjíždím pár nových projektů, takže budu pracovat primárně na nich, takže mě asi stejně potkáš v Praze hodně. Dobře. Mimo jiný nový podcast. A krom toho třeba s Mikim Škodou, který tu dneska povídal, tak rozjíždíme, on i ten podcast je s ním, ale rozjíždíme i přednášky pro středoškoláky, takovou větší sérii. A to je strašně moc práce, takže... Pecka. My jsme Mikyho taky měli na rozhovoru. Prvně jsem plánoval vás tady dát oba dva, ale časově to nevyšlo. Škoda. Nicméně vy spolupracujete, je to tak? Je to jo, tak. Jo, víc a víc. Dobře. Sedí nám to spolu. Děkujeme, že jsi přišel. Matouš Vinč, Travel Bible, teďko mi Travel Jobs. A budeme se těšit třeba někdy jindy. Rádo se stalo a děkuji za pozvání. Díky.